Ještě. Prakticky. A ten králec má tu výrobnu oken, tak prakticky na ten potom můžete přistupovat cesta, že jde do areálu. On to sice mohl tak, že by udělal tu moje bránu, takže bránu a věc. Strašně velké zakázky on má na ty plastové okna. Na mrakotrapy dodává nevím, jak to popsat. Co ještě tam nefungovalo, ten metokombinát? Asi. To tam až vonku je celkom přesně. Ano. Elkardan a Slavomír Buchla. Tak já tu nejde. Vidíme, že to dá nějaké. Co by ti dělat?